Realitní portál hlavního města, který najdete na stránkách realitniportalpraha.cz, rozšiřuje svoji nabídku. Nenabídne tak jen nemovitosti k prodeji nebo pronájmu, ale mnohem víc. Realitní portál chystá takzvaný dashboard, což je informační část realitního portálu, kde by od 1. dubna měli vidět občané základní informace o městském majetku, kolik toho město vlastní, v jaké hodnotě to vlastní. Do budoucna by zde měly být detailní informace, kolik se utrácí za údržbu městského majetku, kdo má daný majetek ve správě a za kolik je i konkrétní daný nemovitý majetek pronajmut. Právě rozvoj tohoto portálu považuje radní Chabr za jednu z priorit ze své gesce. Je v dnešní době už neúnosné, aby se občané hledali případnou nabídku pro nájmu nějaké městské nemovitosti na ne zcela přehledných úředních deskách těch jednotlivých městských částí anebo hlavního města. Proto jsem chtěl pakli, že bude jeden centrální realitní portál, tak aby do něj bylo zapojeno co největší počet městských částí. Radní Jan Chabr tak oslovil vedení všech městských částí. Ty se postupně do tohoto projektu zapojují. Přístupnější pro občany by měl být realitní portál i díky sociálním sítím. Ten realitní portál dneska dostává i s tou formu inzerce. Snažíme se atrahovat i na populárních sociálních sítích, jako je Facebook. Snažíme se postovat i fotky vlastně z jednotlivých nebytových prostor, informace k ním. Realitní portál hlavního města byl spuštěn v květnu loňského roku. Od té doby ho navštívilo přes 200 000 uživatelů. Lukáš Kubát, Televize Praha.